Krásný slunný den láká na projížďku kolem vody. V Polabí jsme již po třetí a stejně jako minule a předminule se snažíme vyhnout přeplněným cyklostezkám a projet se panenskou přírodou. Levý břeh Labe nám k tomu dává příležitost. Tady asfaltovací horečka ještě nepropukla. Rybáři vyšlapaná pěšinka vede skoro až na okraj Poděbrad. Městem pojedeme až cestou zpátky. Teď si užíváme klid přírody, který na chvilku odnese zvuk projíždějícího parníku. Pak se na chvíli projedeme po asfaltu, ale nevadí. Od poděbradských pískoven zas pojedeme divočinou. U rybníčku Jordán si prohlédneme havířský kostel a dřevěnou zvoničku ze 16. století, tedy její repliku, protože ta původní schořela v roce 1921. Najít tu správnou cestu kolem vyhlášeného koupaliště, pískovny s názvem Jezero Poděbrady, bylo trochu náročné, ale my jsme zkušení průzkumníci slepých cest. Nakonec jsme objevili příjemnou pěšinku kolem Boučkova jezera a chvíli pokračovali po zelené značce, než jsme se opět vrátili k Labi. Restaurace Cidlina na protějším břehu stojí u soutoku Labe s Cidlinou. Podjedeme lanový dálniční most z roku 1990, který je výjimečný svou elegantní konstrukcí. Stále cestujeme po pěšince, žádný asfalt. Přívoz v Osečku jezdí od května do září. Jednou jsme ho využili to, když jsme s Pájou absolvovali 4denní přejezd ze Žďárských vrchů přes Železné hory a Polabím do Prahy. Tehdy byla pěšinka na levém břehu tak zarostlá, že nebýt přívozu, díky kterému jsme se dostali na slušnější cestu na druhé straně, zůstali bychom asi v té džungli navždy. Pňovský luh je lužní les, či spíše prales. Obklopuje tůně a tůňky a o tom, co zde všechno žije a roste, se dozvíte z informačních tabulí naučné stezky. Na okraji lesa prý kdysi stával hrad Oldříž, který byl založen Boleslavem II. V roce 995. A kdyby po něm něco zbylo, patřil by spolu s Kouřimí k nejstarším hradům v Čechách. Ale nezbylo nic. Vodní plochy jsou pozůstatky slepých ramen Labe, které tu zůstaly po regulaci řeky v 19. století. A to už se blížíme ke Kolínu. Stále ještě jedeme zbytky lužního lesa po pěšince. Naše radost ale za chvíli skončí, protože, jak je vidět, i tady povede cyklodálnice. Tu mánii vše vyasfaltovat lze stěží pochopit. Naštěstí asi došly peníze, protože pěšinka pokračuje dál. Mineme další bývalé slepé rameno a Kolín už je co by kamenem dohodil. Naštěstí hned na okraji města vede přes Kmochův ostrov na protější břeh řeky most pro pěší, tak nemusíme zajíždět až do centra. Bistro u Stapu nabízí stánkovou klasiku, klobásu, smažák a pizzu.
ale nám stačí limonáda. Servus. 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 Na zdraví. Musím říci, že kolínským závidím. Hned na okraji města tu mají lesopark Borky, protkaný sítí mnoha pěšinek. Opět tu vede i naučná stezka, na které se dozvíte o ekosystémech různých druhů lesů, listnatého, smíšeného i jehličnatého, protože to všechno tady najdete. Libický luh je největší úvalový lužní les v Čechách. Přírodní rezervace je pokryta dubohabřinami a mokřadními olšinami. V roce 1978 zde byla objevena do té doby neznámá rostlina kruštík polabský. Na okraji Libic navštívíme zbytky hradiště, které bylo svědkem vyvraždění slavníkovců. Prý ale nešlo o mocenský boj přemyslovců, ale krevní mstu vršovců. Ale kdo ví, jak to tenkrát bylo. Po cyklostezce dojedeme do Poděbrad, kde nás uvítá majestátní zámek. Prohlídku krásného lázeňského města si necháme na jindy. Raději vyzkoušíme místní občerstvení. Tak holky, servus. Street food Poděbrady je prima kiosek, kde si můžete dát pastrami, hamburger nebo hranolky a skvělé domácí limonády. Až do Nymburka teď pojedeme po cyklostezce. Maminky z kočárky, pejskaři, bruslaři a davy svátečních cyklistů. Prostě klasika. Ale to nevadí, protože dnes jsme si po většinu cesty užili jízdu divočinou. Ta nás čeká i příště. V lužních pralesích moravské Amazonie u soutoku Dyje s Moravou. Servus.